na pozorovali. Srouce taky na své sání. Takže se další lokomotiva, další prototyp podstatě. Lokomotiva T4, co vám musím říct. Ještě někdo natočil, to je jak jsem sám napsal a vypůsoval, tak máme to právo. Takže proto budeme mít kontrolovat speciální vnitř 1866. Projedu se tam vydržet nějaké vpustnosti, protože v hodnosti tady zavadili tady hodnotu na psu. Proto mi tady měli psu. Takže lokomotiva ještě nedávno tahala baterie. Dnes už vlastně provozní vozidla nebo pajsovský vozidel a to je určená dostatným vysvětším zaplatným a pro přepravy lokomotivy, první lokomotivy, které nám se řeší. Prosím pěkně, tam mezi těma lokomotivama, kde byste nebyli. Je to kvůli fotografu, veterinní ohled, prosím vás. Takže najíždí nám zase další vozidlo, depajskovický vozidel, které je deponováno v Praze Vršovicích. Zase rovněž chci poděkovat pracovníkům depa Praha Vršovice, že tuto lokomotivu také pěkně dali dohromady a udržují provozní provedení zvláštní vlaku. Thank you.
zahraniční účastník tohoto setkání. Naši přátelé ze Slovenska přijeli s lokomotivou, která je v nátěru z 80. let. Jenom bych vám chtěl říct, kdo má zájem se provodit na auto zamračenou, provozní zamračenou, jak vypadá vevnitř. Budete mít možnost se podívat na zamračenou dvojku z depa Lesení na Moravu. Kde vám pracovníci depa zmůžu, abyste se mohli podívat i dovnitř. Jak to tam mají pěkně opravené a... Jenom na poznáčkeju. Jsme rádi, že jste chtěli, že vám chávali počasí a na příští rok se těšíme zase na setkání, kdy má být setkání provozních paních lokomotiv a setkání motorových vozů. Bude to jedno překvapení, pokud to všechno vyjde, tak bude opravdu.